Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 130 se věnuje monotónnosti a omezenosti posloupností. Nekonečná posloupnost AN se nazývá rostoucí, právě když pro všechna přirozená čísla N je N plus první člen větší než ANT, neboli následující člen je větší než člen předcházející. Příkladem rostoucí posloupnosti může být posloupnost čísel 2, 4, 6, 8 a tak dále. Posloupnost se nazývá klesající, právě když pro všechna přirozená čísla n je n plus první člen menší než ant. Například posloupnost čísel 0, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 a tak dále. Posloupnost se nazývá neklesající, právě když je následující člen větší nebo roven předcházejícímu členu. Například 1, 1, 2, 3, 3, 4 a tak dále. Je-li n plus první člen menší nebo roven než nt člen, pro všechna přirozená čísla je posloupnost nerostoucí. Příkladem nerostoucí posloupnosti může být posloupnost čísel 8, 6, 6, 4, 2, 2 a tak dále. Souhrnně se tyto posloupnosti nazývají monotónní posloupnosti. Nekonečná posloupnost se nazývá zdola omezená, právě když existuje reálné číslo d tak, že pro všechna přirozená čísla platí, že nt člen je větší nebo roven d. Posloupnost je zhora omezená, právě když existuje reálné číslo h, takové, že pro všechna přirozená čísla platí, že an je menší nebo rovno h. A je-li posloupnost omezená zhora i zdola, nazveme tuto posloupnost omezenou. Příklad první. Zjistěte, zda jsou následující posloupnosti rostoucí či klesající. Za a 3n minus 4, n od 1 do nekonečna. Nejdříve si můžeme vytvořit hypotézu, zda je tato posloupnost rostoucí či klesající. A to tak, že určíme několik prvních členů. První člen dostaneme dosazením čísla 1 za n do vzorce pro nt člen posloupnosti. Tedy 3 krát 1 je 3, minus 4 je minus 1. Druhý člen je po dosazení čísla 2 za n roven 3 krát 2, což je 6, minus 4 jsou 2. Třetí člen je 3 krát 3 minus 4, tedy 5. Čtvrtý člen posloupnosti je 3 krát 4 minus 4, což je 8. Pátý člen posloupnosti je 3 krát 5, což je 15, minus 4, tedy 11. A tak dále. Vidíme, že každý následující člen je větší než člen předcházející, můžeme se proto domnívat, že daná posloupnost je rostoucí. Nevíme však, zda je posloupnost rostoucí pro všechny členy posloupnosti, proto porovnáme n plus první a nt člen tak, že určíme jejich rozdíl. N plus první člen dostaneme dosazením výrazu n plus 1 za n do vzorce pro nt člen posloupnosti. Máme tedy 3 krát n plus 1 minus 4 minus nt člen posloupnosti je 3n minus 4. Výraz upravíme. 3n plus 3 minus 4 minus 3n plus 4. 3n minus 3n je 0. 3 minus 4 plus 4 jsou 3.
Číslo 3 je větší než 0, to znamená, následující člen je vždy větší než člen předcházející a daná posloupnost je podle předpokladu rostoucí. Za B, nekonečná posloupnost n na druhou minus 7n. Opět si můžeme o monotonnosti této posloupnosti vytvořit hypotézu. První člen je 1 na druhou minus 7 krát 1, což je minus 6. Druhý člen je 2 na druhou minus 7 krát 2, tedy 4 minus 14, což je minus 10. Třetí člen posloupnosti je 3 na druhou minus 7 krát 3, tedy minus 12 a tak dále. Protože je následující člen menší než předcházející, můžeme předpokládat, že je daná posloupnost klesající. Nyní ověříme, zda platí pro všechny členy posloupnosti. Určíme rozdíl následujícího a předcházejícího členu. N plus první člen opět dostaneme dosazením výrazu n plus 1 do zadání, to znamená máme n plus 1 na druhou minus 7 krát n plus 1 minus n tý člen, který je n na druhou minus 7n. Výraz upravíme n na druhou plus 2n plus 1 minus 7n minus 7 minus n na druhou plus 7n. N na druhou minus n na druhou je 0, 2n minus 7n plus 7n je 2n, 1 minus 7 je minus 6. Rozdíl n plus prvního a n tého členu je tedy 2n minus 6. O tomto výrazu nemůžeme jednoznačně říct, zda je kladný či záporný, proto daná posloupnost není monotónní. Příklad druhý. Zjistěte, zda jsou dané posloupnosti omezené. Za A nekonečná posloupnost n plus 2 lomeno n. Nejdříve určíme několik členů posloupnosti. První člen dostaneme dosazením čísla 1 za n do vzorce pro n tý člen posloupnosti. Tedy 1 plus 2 lomeno 1, což jsou 3. Druhý člen je 2 plus 2 lomeno 2, tedy 2. Třetí člen je 3 plus 2, což je 5 lomeno 3. Čtvrtý člen je 4 plus 2, což je 6 lomeno 4, tedy 3 poloviny a tak dále. Vypočítáme například ještě desátý člen, 10 plus 2 je 12 desetin. Vypočítané členy můžeme znázornit graficky v kartéské soustavě souřadnic. První člen je 3, druhý člen posloupnosti je 2, třetí člen posloupnosti je 5 třetin, čtvrtý člen je 3 poloviny a desátý člen posloupnosti je 12 desetin. Z jednotlivých členů či z grafu vidíme, že horní mez je 3, protože všechny členy jsou menší než číslo 3. Zároveň se hodnota jednotlivých členů blíží k číslu 1, proto je dolní mez rovna 1. To znamená, posloupnost je omezená zhora i zdola a je tedy omezená. Nyní ověříme, že toto platí pro každý člen posloupnosti. Nejdříve, že horní mez je 3, to znamená, nt člen je menší nebo roven než 3. N plus 2 lomeno n je menší nebo rovno 3. Celou nerovnici můžeme vynásobit číslem n, protože n je přirozené číslo. Dostaneme tedy n plus 2 je menší nebo rovno 3n. Vyřešením nerovnice dostaneme n je větší nebo rovno 1, což platí, protože n jsou přirozená čísla. To znamená,
Horní mez posloupnosti je 3. Nyní ukážeme, že dolní mez je 1. To znamená, každý člen posloupnosti je větší nebo roven 1. Ntý člen je n plus 2 lomeno n a ten musí být větší nebo roven 1. Nerovnici opět můžeme vynásobit přirozeným číslem n a dostaneme n plus 2 je větší nebo rovno n. Vyřešením nerovnice dostaneme, že 0 je větší nebo rovna minus 2. Tato nerovnost platí, proto je dolní mez dané posloupnosti 1. Daná posloupnost je omezená z hora i z dola, proto je omezená. Za B nekonečná posloupnost 1 minus n. Opět nejdříve vypočteme několik prvních členů. První člen je 1 minus 1, tedy 0. Druhý člen je 1 minus 2, což je minus 1. Třetí člen této posloupnosti je 1 minus 3, což je minus 2. Čtvrtý člen posloupnosti je 1 minus 4, tedy minus 3 a tak dále. Je vidět, že každý člen posloupnosti je menší nebo roven 0, proto je h rovno 0. A dolní mez zřejmě neexistuje. Opět ověříme. Má-li být horní mez 0, musí být každý člen menší nebo roven 0. To znamená, a n je menší nebo rovno 0, nt člen je 1 minus n je menší nebo roven 0. Vyřešením této nerovnice dostaneme, že n je větší nebo rovno 1. Tato nerovnost opět platí, protože n je přirozené číslo a horní mez dané posloupnosti je tedy 0. Bude-li posloupnost omezená z dola, musí existovat takové číslo d, že každý člen posloupnosti je větší nebo roven než d. Bude-li například d rovno minus 10, musí platit, že a n je větší nebo rovno než minus 10. Nt člen je 1 minus n a ten je větší nebo roven minus 10. Vyřešením nerovnice dostaneme, že n je menší nebo rovno 11. To znamená, pouze 11 členů je větších nebo rovných minus 10. K podobnému závěru dospějeme, bude-li například dolní mez minus 100. A n je tedy větší nebo rovno než minus 100. Nt člen je 1 minus n. A ten je větší nebo roven minus 100. Vyřešením nerovnice dostaneme, že n je menší nebo rovno 101. To znamená, pouze 101 členů je větších nebo rovných číslu minus 100. Ať zvolíme jakoukoliv dolní mez, nebude pro všechna přirozená čísla splněna podmínka, že každý člen je větší nebo roven tomuto číslu. Proto tato posloupnost není zdola omezená. Je pouze omezená zhora a to číslem 0.